Takže já se pokusím pohovořit spíš dneska o té intenzifikaci, kde se to vlastně jako vzalo, ta intenzifikace, proč nás to provází. A u těch jednotlivých kroků udělám takový nějaký vždycky odbočku k té půdě. Teďkom před časem vyšla taková práce od Ramakurtyho, která vlastně říká, že už před 13 000 lety ty lidi zhruba obsazovali stejné území jako dneska, ale při daleko menší hustotě, o mnoho řádů menší hustotě té populace. Čili ten zvyšující se vliv člověka vlastně na ty ekosystémy není ani tak daný tím, že by se jako rozšiřoval ten náš vliv, ale spíš, že se zvyšuje ta intenzifikace toho vlivu. A my vlastně dneska, když hovoříme o té přírodě, tak ty ochranáři často vlastně hovoří o té přírodě, ale vlastně tím jako nemyslejí přírodu. Jo? Nemyslejí tím vlastně jako nějakou divočinu, ale myslejí tím nějakou takovou krajinu, kterou jsme tady měli v roce, já nevím, 1810, jo? Nebo prostě před nástupem té průmyslové revoluce. Dobře se to nechá ilustrovat na tom, že třetina vlastně naturových sajtů, což jsou vlastně evropsky chráněné lokality, tak jsou místa s nějakým zemědělským managementem, často nějakým extenzivním, jo, jsou to druhé bohaté louky, nebo nějaký prostě, často jsou to louky teda, jo. Čiže jsou to místa, které mají nějaký zemědělský management. A samozřejmě to zemědělství významně ovlivňuje jakoby stav těch biomů na celém světě. Jo. Tady je takový graf, který ukazuje různé ekosystémy. Já se omlouvám, že to je anglicky, ale provedu to česky přes ty biomy. A ta bílá čára značí, nebo ta bílý sloupeček značí, kolik z toho biomu jsme transformovali pro nějaké lidské potřeby, zejména pro zemědělství teda, a nebo urbanizaci. A to černý je, kolik toho chráníme. Jo. A když já se zeptám svých studentů, jaký je nejohroženější ekosystém, tak všichni budou říkat, že jsou rovníkový deštní pralesy prostě v Amazonii. A ty jsou tady někde vprostřed toho startovního pole. Jo. Ve skutečnosti nejohroženějšíma bioma na světě jsou suchý tropický lesy, jako je Cerrado třeba. Jo. Cerrado je ohrožený, protože u nás pěstujeme kuřata, aby jsme mohli vypěstovat takový kuřák, který má ten velký prstní řízek, že jo, za 28 dní, tak potřebuje hodně soji. Ta soja se vyrobí na místě, kde dřív rostlo to Cerrado. A pak jsou to temperátní trávníky, který už u nás v zásadě nemáme. My jsme kdysi třeba měli nějaký projekt v Americe, chtěli jsme si tam navzorkovat nějakou dlouhostabilnou prérii, tak jsme nakonec si mohli navzorkovat nějakou DeSoto Railroad Prairie, jeden z největších kousků dlouhostabilné prérie v jižním Illinois, který byl mnohem menší než ten park tady před okny. A pak jsou to temperátní lesy, jo, který jsme vlastně taky všechny převedli na nějaký pole. Jo. Takže takový prales na Žofíně je vlastně daleko cennější než ten tropický deštný les, protože je to skutečně last man standing, jako poslední mohikán svého druhu. A naproti tomu, když se podíváte, kde jsme jako velmi úspěšní v té ochraně těch ekosystémů, tak to jsou jako pouště, tundry, tajga, vysoké hory. Jo? Tam se nám chrání ty ekosystémy z nějakého důvodu jako dobře. Jo? Tam ty tlaky prostě jsou malý. Lze si asi domyslet, jako proč. Ty tlaky těch lidí samozřejmě se historicky vyvíjely a souvisejí s tím, že roste lidská populace a zároveň roste ta naše spotřeba. Že? Tady je spotřeba materiálu v tunách nějakého prehistorického člověka a moderního člověka a ten moderní člověk spotřebuje asi 10krát tolik, než ten člověk prehistorický. Jo? Jenom pro představu, biomasa nás lidí je 5krát větší než biomasa všech divokých zvířat na Zemi. A ty zvířata, které chováme, jsou asi 20krát mají větší biomasu než všichni sloni a žirafy a jeleni dohromady. Takže jak to vlastně přišlo? Že? On ten nárůst té lidské populace, taková ta
hokejka, kdy se to jako zlomilo a ten nárůst začal být exponenciální, vlastně nenastal tak dávno. Jo? Nastal někdy v 50. letech minulého století. A bývá asociovaný s počátkem používání vlastně dusíkatých hnojiv v důsledku Haber-Boschovy syntézy. Jo? A já bych tady ukázal ještě na jednu zajímavost, která na první pohled třeba nesouvisí se zemědělstvím, ale já tu ukážu tu závislost ve vteřině. A tahle ten graf, on je to hrozně malý, jo, ale ten ukazuje dobu ve dnech potřebnou k suborbitální cestě kolem světa. Jo? Vidíte tady Fernando Magellan, prostě, jo, přes 1000 dní, prostě ze 3 lodí jenom jedna doplula, se zlomkem posádky, všichni ostatní zahynuli, že jo. A pak se to pomaličku snižovalo, až v roce 1870 to najednou kleslo na 71 dní, 56 dní a tak dále, že jo. A co se stalo v tom roce 1870? Všichni víte, že jo. Jules Verne, že jo, vydal knihu Kolem světa za 80 dní. A jsem právě ukázal na někoho, kdo má to humanitní vzdělání, že jo, tak takovýhle věci. A Jules Verne vydal Kolem světa za 80 dní, že jo, a spousta kavárenských kovalečů prostě prásklo do fiakru a objeli to ještě rychlejc. A proč jako to, na to upozorňuju? Jo? Protože to zemědělství, když jsme vlastně začali provozovat zemědělství, tak to zemědělství začalo vytvářet přebytek. A ten přebytek najednou umožňoval, aby se část lidí začalo zabývat něčím jiným. Jo? Aby prostě nepěstovalo ty rostliny pro svoji obživu, ale prostě mohli vyrábět hrnce nebo já nevím cokoliv. A vytvořil samozřejmě i prostor pro to, aby vznikly ty kavárenský povaleči, který pak objeli svět rychleji než za 80 dní. A za chvíli se ještě dostanu k tomu, protože to důležitý. Ale takovým prvním velkým krokem k té intenzifikaci bylo to, jaký rostliny jsme si vybrali pro to pěstování. Na světě existuje asi 50 000 druhů jedlých rostlin a my jsme z nich domestikovali maximálně asi 200 druhů. Ale z toho vlastně 3 druhy, pšenice, kukuřice, rejže, tvoří víc než polovinu lidské obživy. A tady ta tabulka, zase ta tabulka má malý písmena, protože jsem nepočítal s tím, že to bude tak jako daleko a tak, ale jsou tam ty plodiny různýma barvama. A ty zelený plod, ta barva, to jsou jednoletý rostliny. Jo? Čili ty rostliny jsou seřazené podle výměry, pěstování, jo? A ta tabulka obsahuje prvních 20 rostlin z hlediska výměry a pak prvních 20 rostlin z hlediska celkového výnosu. To není stejný. Jo? Největší výměru má pšenice a největší celkový výnos má třeba cukrová třtina. Ale i když to takhle seřadíme, tak vidíte, že vlastně tahle barva tady dominuje. A pak jsou tu tadyhle takový ty nažloutlí. A ta barva první, to jsou jednoleté rostliny. To jsou rostliny jednoletý. Pak jsou ty žlutý rostliny, to jsou rostliny víceletý, které jsme ale naučili během pěstování, aby se chovaly jako jednoletky. Jo? Bavlna, brambory a tak. Řada zelenin. A pak tady tato světle zelená, co se sem párkrát vmezeřila, to jsou rostliny víceletý. Proč je to důležitý? Proč máme tak rádi ty jednoletý rostliny? Jo? Protože ty jednoletý rostliny, ty jsou nám hrozně podobný a jejich životní strategie je žít rychle, umřít mlád. Že jo? A oni investují vlastně všechno do produkce těch semen. Ty semena se potom rozšířejí v té krajině a ta rostlina už tam nebude růst podruhý na tom místě. Jo? Ty jednoletý rostliny v přírodě vlastně využívaly nějaký disturbance, nějakého sesuvu půdy, nějakého prostě požáru, nějaký takovýhle příležitosti, kdy tam byla holá půda a dost živin, nebyla tam žádná konkurence. A oni to místo obsadili, rychle to využili a rozšířili se v té krajině zase na takový další příhodný místa. Oproti tomu a díky tomu třeba ta pšenice nebo nějaký jiný obiloviny až 60% asimilátů, který nahromadějí, investují vlastně do těch semen a to je pro nás výhodný, protože můžeme ty semena sklidit a využít. Naproti tomu třeba tady ty jedlí kaštany, asi 2% asimilátů prostě dají do těch kaštanů a zbytek prostě dají někam jinam. Jo. Ale
teda kam jinam, jo? Ten zbytek, ty kaštany investují do toho, aby budovali velké množství třeba obranných látek ve svých listech, jo? Formou nějakých fenolických látek, který bránějí herbivorům, aby sežrali ty listy. Budujou rozsáhlou síť kořenů. Jo? Tohle je třeba porovnání Guernsey, což je vytrvalá obilovina s pšenicí. Jo? Čili budujou rozsáhlou síť kořenů, která jim umožní získávat živiny z velkého objemu té půdy. Podporují vznik půdy, která je prostě potom zásobuje těma živinama a vodou. A podporují různý symbionty, který jim pomáhají získávat ty živiny. Jo? Čili těch 98% asimilátů, který ty víceletý rostliny investujou, tak vlastně, když to zjednoduším hodně, tak investují do toho, aby mohli na tom samém místě růst ještě příští rok. Ty jednoletý rostliny to nedělají. Jo? Ty vědí, že prostě za rok je ty víceletky jako vytlačej z toho místa, takže ty rostou, jejich životní strategie taky je po nás potopa. Že jo? Takže většinou, když je pěstujete jako po sobě, tak mají, jako ta další generace už má horší prostě růst, horší výnos, jo? A tak dále. A my jsme si teda vybrali ty jednoletky, že jo? A k tomu, abychom mohli ty jednoletky pěstovat, tak my musíme neustále upravovat ty podmínky, které byly výhodné pro ty jednoletý rostliny. To znamená odstraňovat tu konkurenci, podporovat tam dostupné živiny a tak dále. A to je vlastně hlavní činnost toho zemědělství. A tohle to všechno, co my děláme, to znamená, že odstraňujeme tu konkurenci, dodáváme živiny, tomu se říká dodatková energie. A to množství dodatkové energie neustále roste. Jo, tady tenhle ten obrázek ukazuje množství a skladbu dodatkové energie, která byla potřebná k pěstování 7 tun kukuřice, jako v americkém zemědělství, v roce 1900 a na konci minulého století. Čili skoro jako teďkon současný stav, bych řekl. A vidíte, že před těma víc než 100 lety to bylo prostě 1,5 gigajoulů a dneska je to 47 gigajoulů, jo, hlavně jsou to hnojiva, potom jsou to prostě palivo, jako vlastně nafta, že jo, do těch strojů, obnova těch strojů, jo, pesticidy a tak dále. A pořád je to těch samých 7 tun kukuřice. Proč to tak narostlo? Jo, proč prostě stačilo 1,5 tun před více než 100 lety a dneska je to prostě 40krát tolik. Jo. No je to proto, že množství lidí, kteří pracují v tom americkém zemědělství, neustále klesá, jo? Protože prostě víc lidí chce cestovat kolem světa a méně lidí se chce věnovat tomu zemědělství. Jo? Takže tohle je vlastně množství lidí, kteří se věnují tomu zemědělství. A tohle je jakoby je obrácená vlastně, kolik jeden zemědělec uživí těch lidí, co dělají něco jiného. Jo? A čím dál tím víc ten zemědělec vlastně uživí těch lidí, tak tím víc je třeba šetřit tu jeho práci. Jo? Tím víc ten jeden zemědělec musí vlastně obdělat ty půdy a tak dále. Ale má to ten drawback, že vlastně k tomu potřebuje jako větší činnost těch strojů. Tím vlastně dochází k té intenzifikaci. Že? V České republice pracuje v zemědělství méně lidí než v bankovnictví třeba, aby jsme měli nějakou jako představu. Jo? Takže na jednu stranu to zemědělství vlastně jakoby umožnilo vytvářet tu specializaci, ten surplus, jo? Na druhou stranu vlastně čím dál tím méně lidí potom se zabývá tím zemědělstvím, čím dál tím víc lidí dělá něco jiného a to se promítá do té nutnosti jakoby intenzifikovat tu výrobu, aby vlastně ten jeden člověk uživil víc lidí. To má celou řadu důsledků. Já už jsem tady mluvil o té energii. Tady v tom předchozím obrázku jsme tu energii vyjadřovali na úrovni jednoho pole, jo? Kolik přímo do toho pole se investovalo. Ale dneska, když půjdete do samoobsluhy, tak si koupíte rajčata, že jo, v prosinci, nebo teďko, si koupíte rajčata, nebo papriku, že jo. Ta se nevypěstovala u nás, vypěstovala se někde prostě na druhém konci světa, dovezli jsme ji sem lodí, jo. Čili, když se na to podíváme z pohledu celé té společnosti,
tak tam budou ještě nějaký další energetické vstupy, které jsou potřeba k tomu, aby se ta potrava dostala na náš stůl. To může vyjádřit tadyhletím indikátorem Energy Return of Investment, čili jako na 1 joule dodané energie, kolik joulů potravy dostaneme. A když bychom se podívali na nějaký Papuánce na Nový Guineji, tak ty na 1 joule vložený energie dostanou asi 40 joulů potravy. Když bychom mohli sledovat nějakého toho preindustriálního zemědělce, prostě, tak by to bylo nějakých 1 až 5 joulů potravy a takový moderní americký zemědělec tak 0,1 až 0,4 prostě joulů potravy, jako s celým tím potravinářským komplexem a ze vším, jo. Prostě samozřejmě tu energii, co chybí, jo, tu doplníme z těch fosilních paliv, který mají to ROI vysoký, takže tady já nepopírám zákon zachování hmoty, jenom jako ukazuju, jak to zemědělství se stává energeticky vlastně náročnější, jo, tím, jak šetříme tu lidskou práci, jo, protože když ten člověk to musel dělat jako rukou, no tak přemýšlel kolikrát motikou, kopne, že jo, neskopal celý to pole, ale vykopal jenom jamku, tam zasadil tu batátu, jo, a další jamku, jo, když prostě to budu vorat, tak celým tím strojem to zvorám a tak dále, jo, čili prostě tím, jak víc využíváme ty stroje, tak je to, vznikají tam vlastně další jakoby více stupy. Dalším důsledkem toho je skutečnost, že čím víc je ty dodatkové energie, tím je menší jakoby návratnost té biomasy do toho koloběhu. Jo? V takovém přirozeném lesním ekosystému nebo i nějakým mulčním ekosystému je velká ta biomasa a ta její produkce vlastně není tak velká. Jo? Ten přírůst není tak velký a ty herbivoři, nějaký ty jeleni a tak dále sežerou skutečně zanedbatelné množství té celkové energie a většina té vyprodukované energie se vrací zpátky do té půdy. Jo? Čili 95% té fotosyntézy se zase vrací v podobě toho uhlíku, který přichází do té půdy. Na tom poli to bude méně než polovina. Jo? Většinu toho vlastně odebereme, odneseme. A to má důsledek pro ty půdní organismy. Jo? Tady bylo řečeno, že na ten metr čtvereční půdy 250 gramů, 260 gramů půdních organismů, přepočtěme si to na hektar, jo? To znamená 2,5 tuny na hektar, o to může být i víc u některých těch, to znamená, když víte, že na hektar jsme měli na konci minulého režimu zhruba jednu velkodobyčí jednotku, znamená 500 kg nějakého dobytka, který ten hektar zhruba uživí, tak ten hektar zároveň v těch přirozených ekosystémech živil jakoby 5 kráv až 10 kráv prostě pod zemí. Jo? A ty tam byly živy z té organiky, která se vracela do té půdy. Ale když najednou my tam ty organiky dáme jenom prostě čtvrtinu toho původního množství, no tak jako logicky to nemůže uživit těch 5 krav, jo? Jako v podobě teda ekvivalent těch 5 krav, oni sežerou víc než 5 krav, protože jsou menší, že jo, mají větší, rychlejší metabolismus a tak dále. Ale čili to je první takový důsledek té intenzifikace, že vlastně ty organismy dostávají míň ty organické hmoty, která by je mohla zásobit. My samozřejmě nahražujeme tu organickou hmotu živinama, který dodáváme nějak a vlastně ten koloběh těch živin zase se vyvíjel během toho zemědělství. To znamená, když se podíváme na ty Papuánce, tak my jsme shodou okolností to měli příležitost jako studovat přímo na ty Papuji a když se člověk podívá na ty políčka, které byly třeba 5 let opuštěný, tak v zásadě oproti tomu okolnímu pralesu tam není žádný rozdíl. Jo? Protože ty políčka jsou malý, jsou využívaný jenom rok až 2, oni ani nejsou schopní pokácet všechny ty velký stromy, jo? Takže tam zbydou ty kořeny a tak dále, takže prostě ten vliv je skutečně malý. A přestože vlastně ten prales té Papuji za těch 8 000 let, co oni to dělají, tak jsme spočítali, že každý ten kousek toho pralesa 1 až 2krát byl vypálený a použitý jako to políčko, tak to v tom pralese jako není vidět. Jo? Čili
Vlastně u těch Papuánců ty živiny se točily na místě nebo se prostě posunuly jako o 10 metrů, jo, ale to je v rámci nějaký ty heterogenity vlastně zanedbatelný. Ty preindustriální zemědělci nebo ty Amishové, třeba dneska v té Americe, tak ty těžili ty živiny v té okolní krajině. To znamená, oni odebírali ty živiny s tou sklizní a aby to nějakým způsobem kompenzovali, tak prostě měli dobytek se pásnul v té okolní krajině, ten hnůj oni sbírali a dávali ho na to pole, už se nevracel zpátky na tu louku. Že? A když neměli prostě do slámy, tak šli do lesa, nahrabali tam hrabanku, sebrali ty živiny s tou hrabankou, nebo šli na louku, tam napíchali drny, ty drny zase přinesli do té stáje, vyrobili z toho hnůj, ten zase se vracel na to pole. Jo? Takže celou řadou takovýchhle způsobů vlastně odebírali postupně živiny z té okolní krajiny a tím vznikla ta krajina toho roku 1850, kterou tady kolega Čížek a celá řada dalších ochranářů vlastně jako milujou, ale to vlastně nebyla žádná přirozená krajina. Jo? To byla krajina, kterou jsme tady vyrobili staletími toho extenzivního zemědělského jako užívání. Jo? A ty druhy se na to adaptovaly, že jo, a tak dále. A potom vlastně přišel Fritz Haber a objevil to, čemu dneska říkáme Haber-Boschovu syntézu a následně Karl Bosch z toho teda udělal průmyslový proces, že jo, ve 30. letech minulého století. Pak přišla válka, že jo, takže jsme potřebovali dusičnan amonný zejména k výrobě munice, ale když válka skončila, tak najednou vznikly průmyslové hnojiva a odhaduje se, že kdyby se nezačaly masivně používat tyhle ty dusíkatý hnojiva, takže by dneska lidská populace dosahovala asi 4 miliard. Jo, 80% dusíku v našich tělech pochází z Haber-Boschovy syntézy, čili to, že vlastně ten dusík, který byl limitujícím prvkem pro ty ekosystémy i pro vlastně lidskou populaci, že jsme ho tady dodali, tak to vlastně znamenalo mimo jiný ten nárůst lidské populace, který dneska zažíváme. A to vedlo vlastně potom k určitý eutrofizaci té krajiny. Samozřejmě to mělo celou řadu takových peripetí, třeba v České republice zajímavých. Tady vlastně tyhle ty čáry souvislí znamenají množství živin, ta modrá čára teda dusíku, který jsme dodávali z průmyslových hnojiv. A pro zajímavost, tato tečkovaná čára je vlastně množství dusíku, který jsme dodávali z organických hnojiv. Jo? A vidíte, až do roku někdy 1960 něco, jo, jsme vlastně dodávali víc dusíku v podobě toho hnoje, jo, těch organických hnojiv, než v podobě hnojiv minerálních. Pak se to zlomilo, pak přišel velký propad po revoluci, že jo, kdy se rozpadly ty družstva, neměli ty zemědělci nějakou dobu na to peníze a tak dále. Nicméně z hlediska dusíku už jsme to určitě dohnali a předehnali. Zajímavé je, že teda z hlediska fosforu a draslíku ne, tam prostě se to hnojení nevrátilo, jednak teda za to totáče se řekněme těmahle živinama přehnojovalo trošičku a dneska na to řada lidí řeší, že vlastně tam je nějaká zásoba. No ale kde je největší propad, tak jsou to právě ty organické hnojiva, které se vlastně už nevrátily. Že? Souvisí to s tím, že jsme měli těch 0,8 dobyčí jednotky a dneska máme řekněme 0,3. Takže to má samozřejmě důsledky pro celou řadu funkcí krajiny. Já bych tady zmínil důsledky na výnos. Jo? Čili tohle je vlastně obsah půdní organické hmoty a tohle je výnos teda ječmene a tohle je vlastně zase výnosová, to jsou výnosové křivky při různých úrovních ty organické hmoty. A když vlastně máme jakoby větší množství ty organické hmoty, tak vlastně ta výnosová křivka je příznivější. Jo? To znamená, my můžeme jakoby se stejným množstvím vstupů dosáhnout většího výnosu při větším množství ty organické hmoty v půdě. Samozřejmě to dodávání těch živin má dopady i třeba pro biodiverzitu, jo, protože když nemáme žádný živiny, třeba ten dusík tam není, tak i ta diverzita rostlin bude malá, jo, protože kytky nějaké živiny potřebují. A když ty živiny budou jako narůstat, tak do nějaké chvíle narůstá i ta biodiverzita, jo, ale je to jenom do té chvíle, dokud jsou ty živiny limitující.
protože ty rostliny se můžou o ty živiny podělit. Jo? Různé rostliny přijímají různé formy živin, z různé hloubky a tak dále. Čili ono je poměrně obtížné ty živiny monopolizovat. A tady taky platí, že ty druhové bohatší ekosystémy mají větší produkci, jo? V této oblasti. Ale pak se to jako zlomí a ty živiny přestanou být limitující a začne být limitující světlo. Když těch živin je dost, tak bude světlo limitující. A když je limitující světlo, tak světlo přichází na jednotku plochy a blbě se o něj dělí. Jo? Prostě já světlo budu větší a víc listů a tím zastíním ty pode mnou, takže těžko se budu s nima dělit. A to vlastně vede k tomu, že nakonec jenom několik málo z různých druhů bude dominovat tomu společenstvu. No a tady už neplatí, že by ty druhově bohatší ekosystémy byly jakoby produkčnější. Jo? Naopak, tady jsou produkčnější ty, co obsahují ty druhy, které prostě nejvíc jako zastínějí a tak dále. Já už jsem říkal, že prostě s tím nárůstem té intenzifikace ta mechanizace, využívání té mechanizace se zvyšuje a jsou tady řada důsledků, třeba je tady orba. Že? A tohle je změna obsahu uhlíku ve vrchní vrstvě půdy po začátku orby. My jsme tohle mohli dobře studovat právě v Americe, ne, že by to neproběhlo patrně v Evropě, ale v Evropě to proběhlo daleko jako historicky dřív, kdežto v té Americe to proběhlo v době, kdy už jsme tam měli nějaký jako lidi, kteří to studovali, že? Protože ty první osadníci měli dřevěný pluhy, jenom pokovený, potažený nějakým plechem a ty vlastně nebyli schopní rozborat ty dlouhostébelné prérie. Jo? Až někdy okolo roku 1860 žil v Jižním Illinois jeden kovář, jmenoval se John Deere a ten vymyslel celokovové pluhy, které byly schopný rozborat ty dlouhostébelné prérie a ty, když umřel, tak ty jeho synové z toho udělali takovou malou manufakturu a začali těma pluhama zásobovat vlastně všechny ostatní a od roku tak 1890 do roku 1910 jsme v zásadě rozborali všechny dlouhostébelné prérie na východě Spojených států. A vedlo to k prudkému poklesu v obsahu organické hmoty v té půdě, jo? Protože přestože my tam jako jednak tam na těch polích vracíme méně té organické hmoty, než vracela ta prérie. A jednak my, když třeba jsme zkoumali, kolik organické hmoty zůstane v té půdě, když to tam zamíchají ty žížaly a když to tam zamícháme mechanicky, tak samozřejmě po těch žížalách zůstane daleko víc té organiky, jo? Protože když tak můžu vysvětlit potom proč. Samozřejmě, já jsem říkal, že ty jednoletý rostliny vlastně mají ty negativní dopady na půdu, my to v zemědělství kompenzujeme tím, že střídáme ty plodiny, že jo? Nicméně tím, jak rostou zase ty ekonomické tlaky, tak prostě ne vždycky ty farmáři můžou sledovat to střídání těch plodin, protože prostě potřebují mít ten zisk, že jo? Protože jsou tady na ně jiný společenský tlaky a to teda taky má potom negativní důsledky. Samozřejmě, abychom mohli ty stroje využívat efektivně, tak potřebujeme mít velký ty pole, jo? Protože ten traktor, aby prostě mohl účinně pracovat, tak když budeme mít spoustu malých polí, on mezi tím bude přejíždět, že jo? Tak vždycky se přestaví, jo? Popojede, přestaví, tím se prostě ztrácí nějaký čas. Takže ta modrá čára souvislá tady značí vlastně podíl pracovního času z té směny toho stroje a je to závislý na velikosti toho pole. Jo. Takže někde u 40 hektarů se to jako vyrovnává, ale do 40 hektarů, čím větší pole, tím vlastně jakoby víc ten stroj pracuje, jo, z té pracovní směny. Ta tečkovaná čára tady dole znamená podíl okrajů toho pole k ploše toho pole. Proč ty okraje jsou důležitý? No, protože na těch okrajích prostě třeba jsou nějaký neoraný ekosystémy, můžou podporovat diverzitu, je tam nějaké přerušení toho pole, který zase chrání to pole proti erozi. Jo? Čili je tam celá řada dopadů na biodiverzitu i na tu půdu, který vlastně jdou za těma okrajema. A tím, jak my zvyšujeme ty... Jo, tak, no a samozřejmě vidíte, že největší jsou ty efekty někde do těch 5 hektarů. Čili tady fakt těžko hledat nějaký kompromis pouhou změnou velikosti toho pole. Jo? Vys současná diskuze o tom, jestli to má být 30 hektarů, 10 a tak dále.
Ty podmínky pro pěstování rostlin nejsou všade na zemi stejný. Jo? Co to znamená? Jo? Ty půdy, které dobře podporují to zemědělství, tak za první musí mít dost živin a za druhý musí dobře snášet tu kultivaci, to, že my je vlastně takhle opotřebováváme. Asi jen 12% půd tohle snáší dobře a žije na těch 12% půd 25% světové populace a ty ostatní tam chtějí namigrovat. Jo? My taky žijeme na těchto půdách. A tyhle ty půdy se většinou nacházejí v mírném pásmu, překvapivě. A v mírném pásmu je taky dvojnásobný výnos těch relevantních plodin. Jo? Čili já jsem se tady zmínil o tom, že tu soju dovážíme z místa, kde rostlo předtím to cerádo, ale ten výnos soji u nás je dvojnásobný oproti tomu cerádu. Jo? My ho samozřejmě dovážíme, protože místo těch věkovitých rostlin pěstujeme něco jiného. Že? Taky užitečného, že? Hlavně energetické plodiny. Teda. Samozřejmě to zase zvyšuje tu degradaci těch tropů. Jo? Tady jenom pro zajímavost je plocha zemědělské půdy v zemích OECD. Vidíte, že se to v zásadě nemění. Jo? Když to plocha zemědělské půdy v těch tropických oblastech se prostě mění, protože tam narůstají ty lidi a ta intenzifikace tam není tak účinná, že by na 1 hektar vyrobili víc půdy, víc plodin. Jo? A tady ještě víc je to vidět u těch zvířat. Jo? Zase OECD v podstatě s nějakou drobnou vlnkou, teda, jo, furt stejně zvířat. A vidíte, že v těch 60. letech to bylo zhruba stejný, ale dneska je tam 4x tolik zvířat. Jo? Čili koupit kozu do Afriky jako opravdový dárek je sice jako dobrý, ale už dneska je tam víc koz než ty trávy, která je může uživit. Jo? Takže to zase bude zvyšovat tlak na ty místní ekosystémy a tak dále. Samozřejmě s nárůstem té mechanizace taky jakoby klesá diverzita těch pěstovaných plodin. Že jo? Tohle je nějaký políčko na té Papuji, jo? Vidíte sladký brambory, prostě cukrová třtina, tady nějaký beansy, jo? Nějaký fazole, mezi tím banány, jo? Tady v Nepálu prostě rejže a mezi tím čočka a samozřejmě takhle skutečně intenzivní pole má vypadat, že jo? Většinu roku tam vlastně nic neroste, že jo? Což samozřejmě je dobrý, protože to podporuje tu erozi a tak. A má to samozřejmě negativní důsledky pro biodiverzitu. Tady třeba je ukázka diverzity půdních ptáků, polních ptáků, že jo, kterou jsme měli před a po vstupu do Unie. Čili na jednu stranu prostě je tady ten tlak na tu intenzifikaci, který je daný tím, že prostě čím dál tím jakoby méně lidí obdělává tu půdu a živí vlastně čím dál tím větší část té populace. Na druhou stranu to má prostě celou řadu takových důsledků, které do určitý míry jsou jako inevitable, do určitý míry bychom mohli nějakým způsobem minimalizovat. Ale tohle je taková, bych řekl, ta hnací síla. Tak a to je vlastně všechno. Já jsem tady vykradl naší knihu Aplikovaná ekologie, na kterou tady tímto udělám malou reklamu a rád prostě odpovím na případné dotazy.